Čau přátelé, kamarádi, je neděle dopoledne a já vás vítám u další epizody Dabky týdne. Dneska budeme společně farmařit a farmařit na Uniswapu. Aplikace, kterou vám chci dneska ukázat, se totiž jmenuje Revert Finance a slouží k tomu, abyste si mohli manažovat svoje pozice na Uniswapu V3 anebo na Uniswapu V2. Prostředí není úplně ideální, je to takový jako spíš pro nadšence, než pro nějaký asi uživatele z ulice. Nicméně Revert Finance nabízí spoustu pěkných věcí, jakože máte přehled o svých pozicích, vidíte, jaký tam máte odměny, v jakém stavu jsou aktuálně vaše půly, jestli tam máte někde IL-ko nebo nemáte. Umíte vyhledávat mezi oblíbenýma půlama a mezi ostatníma uživatelema, můžete se inspirovat tím, jak oni ty půly mají. A navíc máte ještě Revert Finance incentive OP tokenu, pokud máte s autocompoundem farmu na optimismu. Protože jo, Revert Finance umí i u některých půlů ty vaše odměny brát a házet je zpátky a dělat vám z toho složený úrok. Pojďte se podívat na to, jak Revert Finance vypadá. Tak přátelé, máme otevřený počítač a máme ve svém prohlížeči revert.finance. Tohle to je úvodní stránka, pokud jste čekali nějaký jako grafický vymoženosti, tak možná budete trošku zklamaný, protože je to spíš takový jako degenský. Nahoře v červeném rámečku si můžete přečíst, že aktuálně dává Revert Finance nějaký odměny za autocompound navíc v Optimism tokenu, to by třeba někoho z vás mohlo zajímat. A teď se pojďme podívat teda na ty hlavní funkce Revert Finance, jaký jsou. Tak já tady připojím nějakou peněženku, vidíte, že buď můžete připojit peněženku, nebo můžete dát adresu, nebo ENS, v tu chvíli samozřejmě pouze se na tu peněženku můžete dívat a na to, co má na Uniswapu nebo na SushiSwapu a nemůžete s tím nic dělat. Ve chvíli, kdy ji připojíte, Metamask, Pojďmi-hop, tak vlastně můžete normálně ovládat svoji likviditu a svoje pozice na Uniswapu, na V3, na prakticky asi všech L2, to znamená na L1, na Polygonu, na Arbitru, na Optimismu, na V2 jenom na L1. Co to teď dělá? Teď to tady chroupá tu moji peněženku, zkoumá vlastně historicky všechny moje pozice, které jsem na Uniswapu kdy měl. Tohle jako je hodně stará peněženka, takže tam toho má sakra co dohledávat. Pak mi to vlastně rozstřídí na aktuální pozice a na ty uzavřený, takže necháme ho tady ještě chvilku to chroupat. Tak a je to tady. Takže vidíte svoji adresu, tady víte, pokud máte nějakou aktuálně otevřenou pozici, prosím vás, tahle ta pozice je fake, ta je asi jako 2,5 roku stará, zavřená, vybraná a vůbec nevím, co se tam děje, protože 99% ukazovátek pozic mi ukazuje. Jo, ale je to jedno. Každopádně dejme tomu, že tahle ta pozice je aktuálně funkční, takže tady vidíte, v čem to máte. Tady máte spočítaný vlastně, jaký máte aktuální PNL, tady vidíte vlastně to vaši otevřenou pozici, máte šanci tam zjistit, co kam vám jako šlo, jaký jste vyfarmařili fíčka, jak máte složení jednotlivých těch půlů, jak říkám, tohleto úplně jako budeme ignorovat, no a pak jste je můžete rozbalit tady nějakých jako dalších 29 pozic, vidíte tadyhle jako Optimism Ether, krásný PNL, $370, takže to stejně můžete projíždět. To je jako hezký, má to asi smysl ve chvíli, kdy jako jedete na víc vlnách, co se týká poskytování likvidity. Každopádně můžete se podívat na top pozice, kde vám to vlastně vygeneruje jednotlivé adresy a jednotlivé pozice, ukáže vám to, jaký mají APR, ukáže vám to, jestli jsou v range nebo mimo range, jak dlouho běží, kolik je tam vyfarmařeno, tady to vidíte. Tak tady vidíte, že někdo tady má GRG VET, teď je teda mimo range, jste schopni se podívat na ten samotný pool, tady vidíte, že PNL $240,000, APR 112 454%, fíčka
hodnota, prostě všechno tady vidíte, takhle se můžeme podívat přímo vlastně na tu pozici, kde zase máme jako vidět všechny možné čísla, jak se tam lezlo, tady se v tom prostě můžete hrabat, zaplacený gasy, bla, bla, bla. Vidíme tam prostě ale úplně všechno. Tady vidíte, jak je nastavená minimální, maximální cena, kde jste teda mimo range. Jste schopný, když je to vaše pozice, tak do ní prostě hrabat, sebrat fíčka a tak dál. Vrátíme se zpátky, on si to musí vlastně přepočítat v tu chvíli úplně znova. A takhle můžeme jet, tady vidíte podle ikonky, jestli to je na Mainnetu, na Polygonu, můžete si tady možná vybrat nějakou pozici, která by vás mohla motivovat. Samozřejmě víte, že ty nejzajímavější jako APR jsou samozřejmě na těch jako nejexotičtějších párech, do kterých bych to asi vůbec nic jako nedával, ale OK. No, nebo tady máte Add Liquidity a vlastně si můžete vybrat pár, síť, takže můžete chtít něco, já nevím, třeba na optimismu, můžete tam chtít Ether s OPčkem třeba, tak vám to asi bude chvilku počítat a vlastně nastavíte si to úplně stejně, jako si to nastavujete, když to vkládáte na Uniswapu. Ten Uniswap je možná trošku víc sexy, možná víc přehlednější na to vkládání, nicméně Revert Finance umožňuje u vybraných poolů dělat auto compound, takže prostě ty vyfarmařený fíčka se vám vrací zpátky do toho poolu. Samozřejmě říkáme si ho pořád, složený úročení je váš přítel. Tady si vyberete pool a už si tady přesně nastavujete cenu. Tady vidíte, jak je to s likviditou, kde a jak to aktuálně je. Potvrdíte a vymalováno, já teď nemám nic volného, takže nic tam vkládat nebudu. Každopádně, pokud využijete ten autocompound, tak ono se to píše, podíváme se zpátky na ty top pozice, ono u těch párů vám to píše, co vlastně se dá autocompoundit a co ne. A pokud si teď vlastně vyberete autocompound, plus si ho dáte, jo, tadyhle vidíte, že to jde autocompoundit, máte u toho prostě odznáčky. Pokud si vyberete farmu na optimismu nebo pár na optimismu a budete ho autocompoundit, tak se na vás právě stahuje tady nějaký ty dodateční incentivy od optimismu. Tak jo, to je Revert Finance a myslím si, že z praktické ukázky úplně všechno. No, neměl jsem pravdu, graficky žádná hitparáda, nicméně účel to plní, mně se to hodně líbí. Osobně si myslím, že Revert Finance nedává smysl lidem, kteří si chtějí hrát s Uniswapem V3, kteří tam chtějí mít pár dolarů a kteří tam chtějí mít jednu pozici. Pro nováčky nebo lidi, kteří to nejsou úplně zběhlí v této aktivitě, je za mě ten Uniswap daleko víc sympatičtější a přátelštější. Nicméně ve chvíli, kdy budete mít 5 pozic na různých sítích, budete je chtít manažovat, bude vlastně farmaření na Uniswapu vaše jako hlavní práce, tak pak to určitě dává smysl, máte šanci tam mít ten autocompound, máte šanci rychle vybírat likviditu, vkládat zpátky likviditu, nemusíte nutně přepínat sítě, ono když jste na Uniswapu a přepnete si síť, tak ono to chvilku blbne s těma půlama, musíte reloadovat stránku a je to takový nadlouho. Tady vidíte všechno na jednom místě a pro lidi, kteří se vlastně živí tím, nebo jejich velká náplň časová je to, že poskytují likviditu na Uniswapu, tak ten tool může mít určitě svoje výhody, mně se hodně líbí a určitě ho budu využívat, protože je vlastně fajn to, co tam můžete dělat navíc a vidíte i ty čísla, které vám ten Uniswap normálně neukáže, nebo byste museli vyhledávat někde na Etherscanu. Za mě Revert Finance dostává 9 z 10. Mějte se hezky, uvidíme se brzo u dalšího videa. Do té doby na sebe buďte hodní. Čau.